Pohádka o perníkové chaloupce. Byl jeden chudobný otec a měl 2 děti, Honzíčka a Marušku. On chodíval kácet dřevo do lesa a nemohl dávat pozor na děti. Proto, když jim malým dětem maminka umřela, oženil se, aby měli děti zase matku. Ale ta druhá matka nebyla hodná. Neměla ráda ani otce, ani děti. A otec měl proč naříkat. Jednou se té maceše ty děti tak zprotivily, že poručila muži, aby je zavedl do lesa a více, aby se domů nevraceli. Darmo se tomu muž protivil, ale žena mu nedala pokoj a on se jí bál. A proto se smutným srdcem jednoho dne dětem řekl: Vezměte si džbánky, půjdete se mnou dnes do lesa na jahody. Děti radostí skákaly, vzali hned džbánky a vydali se s otcem do lesa. Když přišli hluboko do lesa, zavedl je otec na velkou mítinu s jahodami, kde se vše jen červenalo, a řekl jim: No, milé moje děti, tuto si sbírejte jahody a já tamto půjdu kácet dříví. Dokud mne budete slyšet tlouct, budete vědět, že jsem na tom místě. Děti dychtivě padly na jahody a otec odešel opodál. Přivázal mezi stromový palici, která pohazována větrem tloukla do stromů, jako když dříví kácí. Když tak děti oklamal, vrátil se domů a děti v lese nechal. Když už měli děti plné džbánky a dosyta se najedli, napadlo je, aby se podívali za otcem. I šli tam, odkud se po chvílích ozývaly rány palice. Ale nenašli tátu. Jen jeho palice visela na stromě. Kde pak je náš tatínek? Snad šel domů a nás tu nechal, naříkal Honzíček. Ale co pak si to myslíš? Však on tatínek někde bude a přijde zajisté pro nás. Jen tu zůstaňme, řekla Maruška. A tak čekali a z dlouhé chvíle jedli zase jahody ze džbánků, až byly džbánky prázdné. Museli je tedy zase naplnit a tak jim čas utíkal, než se začalo stmívat. Přestaly rány palice a dětem bylo ousko. I vzali džbánky a šli hledat tátu. Sluníčko už zapadá, večer se blíží. Táto, pojďme domů, volali lesem, ale nikdo jim neodpovídal. To jsme už, milý Honzíčku, zabloudili a tatínka nenajdeme. Musíme tu zůstat přes noc, řekla Maruška. Ona byla starší a moudřejší. Ale já se bojím, Honzíček na to. No, tak počkej, já vylezu na strom, jestli uvidím nějaké světlo, a na tu stranu bychom se potom vydali. Těšila ho Maruška a hned taky lezla na strom. Se stromu dívala se kolem dokola, když uviděla zdaleka světýlko. Zavolala na Honzíčka, aby se už nebál,
slezla dolů a na tu stranu, kde viděla světlo, se oba vydali. A vyšli z lesa ven na zelenou louku. Na té louce viděli hezkou chaloupku. A ta chaloupka byla perníková. Šli až k okénku, koukli dovnitř a viděli tam sedět starou bábu a dětka. Počkej, řekl Honzíček, já vylezu na střechu, ulomím kus perníčku a budem se mít dobře. A jestli na nás přijdou? Maruška se strachovala. Ale Honzíček už byl na střeše a loupal perníček a Marušce ho házel dolů. I poslala bába dětka, aby se šel podívat, že se jí zdá, jako by někdo loupal perníček. Šel dědek ven a ptá se. Kdo pak to na mé střeše loupá perníček? I ne, dědečku, to větříček, tenkým hláskem odpověděla Maruška pod oknem a dědek se uklidnil. Děti se najedly a pod oknem se uhnízdili ke spánku. Ráno si Honzíček zase vylezl na střechu, aby si uloupnul kus perníčku. A bába zase poslala dětka, aby se podíval. Maruška chtěla zase dědečka odbít, ale on je viděl a šel to bábě povědít. Honem, Honzíčku, musíme utéct, sice bude s náma zle, volala Maruška na Honzíčka, protože slyšela, jak bába dětka posílá, aby jí ty děti přivedl, že si je upečou. Honzíček skočil ze střechy, Maruška ho chytla za ruku a utíkali, co mohli a kam je oči vedli. A dědek hnal za nima. Ale že byl tlustý a nemotorný, nemohl jim přece stačit. Těžko by mu ale ty nebohé dětičky utekly, kdyby se tu najednou nevyskytla žena na poli selném. Prosím vás, paní mámo, povězte nám, kudy bychom se dali. Zlý dědek z perníkové chaloupky nás honí. Chtějí nás upéct, že jsme jim kousek střechy uloupli. Tuto se dejte do lesa, tou cestičkou, však já dětka zdržím, řekla žena a ukazovala dětem do lesa. Děti utíkaly dál. A za chvíli přiběhl dědek a silně odfukoval. Osobo, ptal se ženy, neviděla jste tudy jít děti? Pleju len, odpověděla žena, jako by mu nerozuměla. Osobo, já se vás ptám, jestli jste tudy viděla jít děti. Až vypleju a uzraje, budem trhat. Osobo, rozumíte? Ptám se vás, jestli jste viděla jít tudy děti. Až vytrháme, budem drhnout semeno a pak len namočíme. Osobo, což pak nerozumíte? Ptám se vás, viděla jste tudy jít děti? Po namočení prostíráme a v peci sušíme. Osobo, vy jste snad hluchá. Ptám se vás, viděla jste tudy jít děti? Nu, a po vysušení budem třít a po vytření vochlovat. Osobo, neslyšíte? Ptám se vás, viděla jste tudy jít děti?
Tak, no a po vochlování budem nadívat na kužele a příst. Osobo, co je mi do toho? Ptám se vás, viděla jste tudy jít děti? Až napředem pěkných, tenkých provázků budem soukat. Osobo, ptám se vás, viděla jste tudy jít děti? Až nasoukáme, budem tkát pěkné, tenké plátno. Osobo, co je mi do plátna? Ptám se vás, viděla jste tudy jít děti? Až utkáme, budem bílit. Až vybílíme, budem stříhat a šít košile, košilky, pleny, sukně a zástěry. Osobo, což pak si sedíte na uších? Ptám se vás, viděla jste tudy jít děti? A tak, co s tím budem dělat? No, budeme se do toho oblékat a budeme čistě bílé. Osobo, prosím vás, neviděla jste tudy jít děti? Až to roztrháme, no pak to podpálíme, uděláme z toho trout, no a do troudu budeme pak křesat tak dlouho, až vydá živou jiskřičku a ohníček ho spálí. Ohýnek rozplyne se v dým, dým pak v povětří a to je konec mojí řeči. Osobo, na to se vás neptám. Ptám se vás, neviděla jste tudy jít děti? Děti, aha, to jste měl říct hned. Bodejť neviděla. Ba viděla. Šli tam tudy tou cestičkou do polí a přímo k tomu potoku, co rostou ty vrby. Ale už je nedohoníte. Skákali jako poštolky. Při těch slovech ukázala žena dětkovi na opačnou stranu, než kam dříve poslala děti. Dědek to poznal. Zlostí si odplivnul a šel zpátky domů. A když odešel, objevila se ta žena za prchajícími dětmi. A když se jich na všecko vyptala, vzala je za ruku a vedla je domů. Byla to jejich maminka, která se jim zjevila v podobě ženy. Když je přivedla domů k tatínkovi, řekla: Jakube, vedu ti tvoje děti. Zabloudili. Dávej na ně pozor. Jak slyšel Jakub hlas své nebožky ženy, padl s pláčem na kolena a objímal děti. Na zlou macechu ale padl takový strach, že utekla ze dveří a nikdy více se nevrátila. Otec pak žil se svými dětmi klidně a spokojeně. Už nikdy je neopustil. Stal se jim věrným ochráncem. V jejich chaloupce se konečně zabydleli štěstí a láska. Zazvonil zvonec a pohádky je konec, milé děti. Dobrou noc.